The Golden Apple. Supermarket, zlaté jablko. No, tak jsem si řekl, že si jen tak půjdu teda do té továrny a je tady kurevský velký jezero. Alfa 3. High school. Takže dobrý, dneska jsem dalšího videa a dneska jsme tu při Hello Neighbor Alpha 3 a jak můžete vidět, jsem právě na střeše a se zajímá tak, jak se skurva dostal na střechu. To je lehký, prostě jsem použil cheaty. Jak vidíte, ani tahle verze se neobešla bez toho, aby se tady dalo cheatovat, takže se dnes podíváme na takové easter eggy mimo mapu. První bych se asi podíval tamhle na tu divnou věc, která byla na začáteční ukázce, že se tam rovnou teleportujeme. A já doufám, že se tam přesto dostanu teda. Protože je to celkem obtížnější se přesto dostat. A, už tady jsme. Tak jo. Tak se to urychlíme a jsme tak trochu z mapy. Ok, takže zajímá mě, co to udělá, když propadneme mapou. Jo, hodina se nakonec. A to bych taky mohl zkusit. Co boty? Jo, takže nás to ještě jednou hodí sem. Tady je kód. A hodíme se tak. A jdeme sem. OK. Jo. Jasně, takže já restartuju hru a hnedka jsem u vás ozvu, až to bude trošičku líp. Takže jsem zpět, jsem zase s mapou a jdeme se podívat teda na tuhle tu divnou věc. Nic jsem se sebou nevzal, jenom se já se zase vypnu Shadow Way, aby to tady bylo líp vidět. Protože tady toho mám fakt dost prozkoumat, tamhle něco svítí, tamhle. Tamhle prak továrna. Jo, takže tohle je jenom kus textury. Jo, tak se můžeme dělat dál. Hřbitov by to měl být taky, pokud se nemíle možná. Co je tamhle to? Vypadá jak nějaký obchodní barák. Co tam je napsaný? Já to nemůžu přečíst. Supermarket. Ty pičo, selek. The Golden Apple. Supermarket, zlaté jablko. Auta tu jsou úplně jiný než v normálním Hello Neighboru. Wow. No, tak. Tohle radši komentovat nebudu. Jdeme dál. Co bychom mohli udělat dál? Tam za horama asi bude konec mapy, tam koukat nemusím. Pod mapou nic není. Máme se trošičku více sucho a tamhle něco je vidět už v dálce. Když tak, kdybyste si všimli, že trochu mátím do klávesnice, je to pravda, protože musím pořád mačkat plusko, abych měl lítat. Co to sakra? Svítí tamhle v dálce. Což vždycky toho blesku tak leknu. Co to asi vypnu zvuky. Co to sakra? To benzínka, ne? Čekat. No, tak to moc nepomohlo.
Strašně svítí. A to je asi benzínka. Jo, tady je Welcome to Alpha 3. A tam je cesta nahoru. Jo, tak tady kolem už asi nic není, takže půjdeme takhle. Tamhle už je nejdřív dům. Tamhle jsou makety města. A tamhle už je ta továrna, na kterou jsem se chtěl jít podívat, plus je tady pro tu cutscénu trošičku. trávy. Počkat, cože? Počkej, ne, to... to mi něco připomíná, jako... to nemůže být, ono. Tak to vypadá, že továrna ještě počká, no, než... Je ne, oni to... Ježiši, to jsou kreténi, proč by jsem sakra předával, jo? Nemocnici. Wow. Tak se jdeme trochu podívat na tu hospital blíž, no. Co je vevnitř? Jo, vevnitř se buknem. Z druhé strany se tady nemůžu hejbat a propadl jsem mapou, takže... Co se je tamhle to? Tamhle to je... Ale co je tamhle? A co je kurva tohle? Ještě tady je celkem dost otázek. Tak se zase ozvu, až to znovu restartuju. No, tak jsem si řekl, že si jen tak půjdu teda do té továrny a je tady kurevský velký jezero. Ale není tak zase tak hluboký, jak jsem čekal. Ale jako what the fuck? Ty vole. To mi nelíbí. Co to je? To jde z té továrny, ne? Kurva. To jsou prostě pipy z té továrny nějaký. Toxický to? Kurva, se ty vody bojím. Máš tam něco sežere, tyhle. Chyle nahoru. Jo, takže nás toho... Mě zajímá, proč se s těma levá věc mala serou, když to stejně potom odstraní. Co je ještě tady? Ještě než se tam podíváme, jak se dělá se tohle. To je se pokud... Ještě nebyly, pokud se nemělo. Co se sakra tohle? Alpha 3. High school. Proč si dělají kurva práci s tímhle, no dělají si třeba práci s tím koncem? Proč sem řidávají takovýhle píčoviny? Tak se jdeme ještě podívat na tu továrnu a tam na nás ještě čeká kostel. To vypadá jako kostel teda. Plus se možná ještě podíváme na to město, ale tam nemyslím, že něco bude. A pokud jo, tak tajný build je úplně vymetlaný.
A proč to všechno tak svítí? No, je to prostě normální továrna. Asi nic moc v tom není. A tady už je konec mapy. Jo, a město je jenom prostě floating věc. Tak jako vypadá to pěkně, jo. Musím uznat, že jo. A tyhle ty pipy asi vedou do té řeky. Ne, to je tam. Čo tam? Tam. Tak se jdeme podívat na poslední věc, kterou jsem zde viděl, nebo o který vím. A to je kostel. Město je jenom lítací kus něčeho, tak se jdeme podívat na ten kostel. Tak jo, už jsem skoro tam, takže kdyby to nebylo v noci, tak je to asi tady krásný výlet. Jak jsem říkal, hřbitov! Oni to normálně sem přidali. Veselek. Máme tu kostel společně s hřbitovem. Máme tady dokonce bránu. Naší milovanou, kterou můžeme procházet. A tohle je neskutečný. Normální dům, to je kostel, supermarket. Úplně všechno sem přidali. A proč, když je to jenom asi na pár měsíců tahle alfa? Takže tady bych rád ukončil tohle video u tady před High School Alpha 3. A tam máme náš krásný kostel. A vlastně tohle video bylo takový, že speciálnější, protože tady jsou prostě cheaty a je to úplně boží. No, určitě dejte like a pokud dosáhneme 150... Počkat. Co je sakra? Fuck you. Wow. Ne, lucky you. Aha. No tak prostě, doufám, že jste si užili Vánoce. Pokud dosáhneme 150 lajků, dám odkaz na stažení téhleté hry a na stažení cheatů. Takže se určitě o to pokuste. A určitě tady to odběr, protože potřebujeme už jenom asi 20 něco odběratelů a budeme už na 2000. Už to je neskutečný. No, takže doufám, že jste z tohle videa užili a uvidíme se příště, takže krabi.